Dobrý den, mé jméno je Adela Mišicáková a chtěla bych vám představit mou semestrální práci z předmětu multimediální a grafické aplikace. Zadáním práce byla tvorba historického artefaktu. Já si vybrala věstonickou Venuši, jejíž původ sahá zhruba do 29 až 25 tisíc let před naším letopočtem. Účel této sošky je doposud neznámý a antropologové o něm mohou pouze spekulovat. Prvním úkolem bylo vytvořit fotokompozici naší postavy s historickým artefaktem. Já si vybrala jako pozadí ohniště a sošku vložila do rukou. Na krk jsem jí zavěsila cedulku, která artefakt popisuje. Text v levém horním rohu jsem vytvořila na základě informace, že na těle věstonické Venuše se objevil otisk prstu dítěte. To mě přimělo k úvaze, že se mohlo jednat například o sošku jeho zesnulé matky. Celou scénu jsem ladila do teplých barev a přidávala stíny a barvy tak, aby byla retuš co nejvíce věrohodná. Dalším úkolem bylo artefakt vektorizovat, k čemuž jsem použila především vektorizaci obtahem. Při vytváření jsem se především zaměřovala na stínování a odlesky. Posledním a to nejnáročnějším úkolem bylo vytvořit 3D model. Ten jsem vypracovávala v Blenderu za pomocí několika referenčních obrázků. Obrázky jsem získala ze 3D modelu Venuše, který byl vytvořen 3D skenerem v Ústavu archeologie a muzeologie na Masarykově univerzitě. Využila jsem pohled zezadu, zepředu a ze strany. Ve sculpt módu jsem nejvíce používala nástroje jako snake hook, crease, inflate a pinch. Využívala jsem dynamické topologie a poté remesh a na internetu jsem k vytvoření podobného materiálu objevila volně dostupné textury a normalovou mapu. Sošku následně nasvítila třemi barevnými světly a vytvořila tak efekt ohně. To je ode mě vše a děkuji za pozornost.